Jmenuji se Václav Ostoupal a je mi 36 let. Pracoval jsem jako řidič nákladního vozu, cisterny, žil jsem poměrně lehkovážně, z ničeho jsem si nedělal hlavu. V červenci 2005 jsem na koupališti na dětské skluzavce dělal klukoviny, podjeli mě nohy a poranil jsem si krční páteř. Přes 3 měsíce jsem strávil na jednotce intenzivní péče, kde prognózy byly takové, že minimálně 10 let se nezvednu z lůžka. Po 5 měsících rehabilitace jsem se dostal na vozík. Po 7 letech jsem se díky rodině a přátelům vrátil do normálního života a začal jsem pracovat jako řidič v taxislužbě a autodopravě. Spartě fandím od malička. Před 3 lety jsem začal se svými syny jezdit aktivně na zápas, domácí zápasy Sparty. Znamená to pro mě strávený čas se svými syny. Na Letnou se jezdím odreagovat, není nic hezčího než i prodaný stadion Chorály Šály nad Labou. Člověk nemyslí na nic jiného. Fotbal je nejdůležitější hra, ale pořád jenom hra.